Čau. Čau, holky, kluci. Sedíme na balkoně, je nám zima. Mám tady švagrinu. Ale ona nechce do toho tady s váma jako takhle se vám ukázat. Jo, hele, abyste se nalekli, že mám jako nějaký to, že jsem si přivřela ruce do dveří, jo. Já jsem si koupila takovýhle gel. A to je ti, když je ti kosa, tak on je fialovej, celý. A když je teplo, tak je celý takový růžovej. He. Vidíš to? A zrůžověl. Ještě bude zima, jak bude fialový. To nevadí. Co jsem vám chtěla říct? Za chvilku jdu na kapačku. Takže žádná čurina. Ale přišel mě balíček. Tady ten, ještě ten poslední, ten je červený, protože je mi teplo a jinak vytmavě fialový potom. Hele, takhle to vypadá, jo. Ona mi to holka poslala od Madrace. Ale to mě nevadí, že jo, pro mě je důležitý, co je vevnitř, jo. Vidíš to? Co musím ještě poskládat. Takže, minule jsme skládali, co to bylo? Pumpovali jsme ten prdelník, podprdelník. Tak dneska budeme skládat, uvidíte co. Mně to tady padá, jo, to nevadí. Hele, budu trošku nakřivo. Tak jdeme, jo. Ježíš, ono to mají počítadlo, hele, kolikrát se mě to otočí. To bude velká matematika, děcka, teď. Jedna je tam. Tak. Teď za jak dlouho se stavíš tyč hula hop, jo? Hele. Ono totiž, když si ubereš ten díl jeden, jo, tak ona je ta obruč jakoby menší, anebo je větší. Jo. Tak já, aby mě to dobře namasírovalo, ten pupek, tak si hodím jako větší. Tak, hele, hula hop přestavená. Tak. A teď jedeme, jo. Přímej přenos, ještě nemám teda 1000 odběratelů, ale jenom na zkoušku, jo. Samozřejmě asi přes tady tu peřovou bundu, to asi nebude žádný optimál, jo. A je docela lehká, jako, ta obruč. Si myslím, že to ani kilo 20 mít nebude. Počkej, ne, to nehodila do řeky. To půjde, děcka, to půjde. Přes bundu to je jasný, to je blbost. To mě bude dělat špás, hele. Tak jo. Takže to jsem vám chtěla, já to budu trénovat prvně. Počkej, já se to tady zase natočím. Já jsem vám chtěla ukázat jenom, že teda, jo, se o to budu pokoušet. A musím si to vyzkoušet doma, jo. Takže to byl dneska takový rychlovlog jenom. Před tou kapajdou, abych se trošku jako rozveselila a vám přeju dobrý start a do toho nového týdne a nezapomeňte, že si budeme dělat ty brokolicový tousty, jo? Mám vás ráda a čau, děkuju za podporu. Sdílejte mezi kamošema moje videa, teď to bude docela veselý s tím hula hop, takže si myslím, že najedeme na stejnou vlnu asi všichni. Tak jo, mějte se pohodově a čau.